opět venku s pinama, tentokrát mám pro vás pár tipů na Valentína. Pojďme na to kouknout zblízka. Začneme roztomile, a to černobílou kočičkou v misce a dinosaurem, jež takhle objímá srdce. Se srdcem tady máme samozřejmě i lásku k temné straně, případně takhle srdce nebo zadek podle vaší představivosti s rukama kostlivce. Nápoj lásky, i když v tomhle případě trochu sarkasticky, taky nechybí. No a krystaly, jakožto symbol čehokoliv, čemu věříte vy nebo váš partner, partnerka, máme na webu taky. Já si myslím, že místo klasické kytky či bomboniéry takový malý drobný dárek, jež vydrží roky a dá se nosit každý den, se bude rozhodně líbit. Pokud tohle není dostatečný výběr pro vás, pak koukněte na web Weedmaster.cz do kategorie dárky na Valentína a věřím, že si vyberete. Nebo prostě mám tam stranu.